Ahoj děti, probíráme stranu označenou U, plný čtverec a pokračujeme druhým cvičením. Vyčtete zadání, chvilku počkám. Mhm. Děkuji. Přečti a vybírej. Tak jdeme společně číst tady první část toho textu. Máte záložku? Bílá pastelka? Tak jdeme na to. Společně. Máma má kolo. Výborně. Byla první věta. Druhá věta. Nadechneme se a jdeme na to. Kolo má světlo a zvonek. Takže jsme přečetli první část a vybereme, které kolo patří mámě. Toto nebo toto. To červené nebo fialové. Nápověda? Poslouchám? Říkáte, že červené. Tak, výborně, já ho vyberu. A ukázali jsme si, jak pracovat s první částí textu. Nyní si přerušte video, vyřešte druhou část textu a potom se vraťte a celé to porovnáme, jestli to máme dobře. Tak přerušte video. Děkuji. Tak druhou část přečteme společně. Jdeme na to. Tady je ta věta trošku delší, tak se víc nadechněte. A. Pepa má malé kolo. Výdech a před další větou znovu nádech. Pepa má přilbu a rukavice. Takže který z těch chlapců je Pepa? jasný, ten v rukavicích a v přilbě. Takže jste vybrali asi tento obrázek, dám kontrolu, svítí to zeleně, máme to v pořádku, takže si můžeme celý text přečíst najednou ještě jednou. A máma má kolo. Kolo má světlo a zvonek. Pepa má malé kolo. Pepa má přilbu a rukavice. A máme zde ještě interaktivní cvičení, a tam vám to pošlu takhle. Bude vám to trošku ubíhat. Tak. Máma má kolo. Kolo má světlo a zvonek. Výborně. A teď ta druhá část. Pepa má malé kolo. Pepa má přilbu a rukavice. Výborně. Já si myslím, že jsme perfektně připravili druhé cvičení a vy se můžete opět někomu pochlubit, jak vám to krásně jde.